Maso na úvod skupiny, venkovní výhra, hodně cený 3 body, souhlasíš? Jo, hodně důležitý, tak první půli myslím, že jsme měli víc pod kontrolou než tu druhou a druhé půli jsme přidali druhý gol a myslím si, že jsme se uklidnili trošku až moc a zbytečně jsme soupeři přinechali iniciativu, ale pracovali jsme a odvážíme si 3 body, což je nejdůležitější. Vítězný gol jde za tebou, kdyby se měl popsat, jestli jsi to tam vybojoval na té půlce, věď, byl jsi to ty? Tak vyboval, tak já jsem tam přeskočil jsem tam toho svého hráče. No. Byla to naše taktika takhle, že byli jsme tam 3-2 vlastně, takže jsme chtěli přeskakovat ty hráče, vždycky jeden tam byl na zajištění, takže takhle jsme to měli dělat a vyšlo to hezky. No. To zakončení krásně z jedničky, trefil si to tak, jak si chtěl přesně? Tak občas v zápasech bývá takhle štěstí, že se to takhle hezky vykulí, tak mě se to takhle proti mě vykulilo v 16. a prostě jsem to napál nártem, no, sedlo to hezky zrovna. A ten druhý gol, ten ruch si rozehrával ty, chtěně to šlo na bližší, že to měl někdo protečovat dozadu dál? Jo, taky přesně jsou to nacvičené věci, prostě máme víc variant na těch rohů, tam prostě Christ tam skvěle protečoval a na nabíhajícího Vigiho, který to zatlou, takže nacvičená věc. Hustě přešel celý zápas, tebe osobně to trápilo, nebo to bylo v pohodě a nehříš, že se to třeba nějak podepsalo? No já si myslím, že to bylo fajn, že takový příjemný fotbalový počasí a dobrý to bylo. No, potěšili jsme lidi, to je hlavní, přijeli zase 1000 do Ženevy. Jo, neuvěřitelný, já jsem za to hrozně vděčný, bylo jich tady 1000 a úplně v klidu se vyrovnali domácím fanouškům, takže velký dík patří i jim, že přicestovali a podpořili nás. Se hraje skrz sebevědomí týmu, tato výhra nějakou roli před nedělním derby, půjde se do toho líp, ne? Tak jednoznačně každá výhra je důležitá pro nás a v neděli to musím zvládnout.